Hezké dopoledne, pátek 13. Krásný den. Pátek je obecně moc pěkný den. Mým hostem dneska je Jaroslav Mareš, reportér, taky badatel a publicista, autor teď už vlastně 7. knihy, která bude poměrně brzo na pultech. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobré ráno. Pátek 13. pro mě den jako každý jiný. Když to řeknu vám, váže se k tomu nějaká myšlenka nebo zkušenost nebo nějaké datum? Tak já mám vždycky smolný den pondělí 13. Pátek 13. ne. Přišlo mi docela vtipné, zajímavé, že jste mě pozvali právě dnes, protože to bylo letos v lednu, byl pátek 13. a já jsem se rozhodl, že se začnu věnovat případu Leopolda Hilsnera. A tak nějak se nám ty pátky docela hezky sešly. Jinak, když se řekne pátek 13., tak už se v badatelově mysli neozve žádné datum z historie. Tak maximálně pátek 13. října roku 1307, kdy tedy Filip IV. Sliční rozhodl o likvidaci templářského řádu. No a od té chvíle vlastně má pátek 13. špatnou pověst. Já jsem přemýšlela o tom, co děláte, jakým způsobem bádáte nad něčím, čemu se vlastně říká záhady. A vždycky jsem si uvědomila, že je tam takový zvláštní poměr pověry, která je nějakým způsobem spojena s něčím, čemu my říkáme záhada nebo nevysvětlitelno. Budeme se bavit o zločinu v Polné, teď jste o něm konec konců vysílal na Primě. Tam je vlastně pověra v tom, že Židé potřebovali do Macesu krev Panny, a záhada, kdo zabil Anežku Hrůzovu. Ono se to říkalo kdysi dávno i o křesťanech, tahle ta pověra. No a kdo zabil Anežku Hrůzovou, to je věc, já už teď vím, že to Leopold Hilsner nebyl a snažím se přijít na to, kdo to byl. No a jaký je tam u těchto věcí, které vás zajímají a píšete o nich knížky a točíte o nich reportáže, poměr té pověry a té záhady? Tak pověry nebo nevysvětlitelného. Vždycky, já bych neřekl nevysvětlitelné, ale spíš nevysvětleného. Jo, to je věc, vždycky, když se člověk do toho ponoří, tak se snaží ty legendy z toho tak nějak jako odstranit a bude tam potom takový malý zbyteček, racionální jádro, něco, co se skutečně stalo a nevíme, jak to bylo. A pokoušet se potom to nějak pospojovat, aby to dávalo smysl, to je úžasná práce, hrozně mě to baví. Mě fascinuje, že vaší prací je vlastně zkoumání toho racionálního jádra a nenecháváte se příliš unášet nevysvětlitelnými fantasmagoriemi. Takže jste si to chtěl vyzkoušet třeba na ostro na hradě Houska? No samozřejmě. Já. Tam se říká, že vchod do pek, že tam je vchod do pekel, který do pekel, střeží levoruký lučištník, jestli se nepletu. Tam je, no na stěně té kaple je levoruká lučištnice, která míří na člověka a tvrdí se, že tam někdy v roce 987 pukla skála. A myslím, že Václav Hájek z Libočan to krásně popisuje, kdy množství duchů obývalo díru a ukazovali se lidem tak strašlivě, že tudy lidé nesměli chodit. No a je to krásná legenda, já jsem tam strávil noc, ale bohužel já tam mám asi nějak, mě se tyhle věci vyhýbají, já se jim zabývám, ale oni přede mnou prchají. Jinými slovy, vy jste přespal na hradě Houska. Ano, v pekelné kapli. Čekal jste něco? Jako těšil jste se, že něco? Těšil. Těšil jste se, že jako František Neboj se ve Verichově pohádce, jste se těšil, že něco bude? No, těšil jsem se a teda, no... Nechci moc kritizovat, ale tak nějak zůstalo to za mými očekáváními, bohužel. To znamená, abyste si lehl, usnul jste v tom spacáku? Já jsem měl od paní dramaturgině, když jsem točil tu reportáž, tak jsem měl zakázáno usnout do půl čtvrté, abych jako chytil takovou tu třetí hodinu, kdy se údajně bytosti pekelné smějí, vysmívají se svaté trojici a nejvíc se straší. No tak ten záznam, co jsme tam udělali, ten byl v jednom směru docela zajímavý, že mě ta kamera začala sama fotit, což teda jsme nakonec vysvětlili, jak to bylo. A potom se tam, a to možná zůstane záhadou, se tam ozývaly takové podivné rány, které jsme teda nevysvětlili. Ale na mě, abych jako řekl, že skutečně na hradě Houska straší, to bylo trošičku málo. Ale... Jasně. A vy jste se fakt nebál? Ne, mě tam bylo hrozně dobře. Kde se vezme ve vystudovaném novináři a vlastně i historikovi tady ta touha se zabývat věcmi nevysvětlenými? Něčím to muselo začít. Tak první věc je zvědavost. Prostě mě zajímá, jak to bylo, nikdo to neskoumal, tak se na to musím pokusit
přijít sám. A druhá věc je taková určitá smysl pro nespravedlnost, bych to tak řekl. Jak jsem, moje maminka byla učitelka a moc nevěřila na socialistické školství, tak se mě snažila některé důležité věci naučit dřív. Tudíž já, když jsem přišel do školy, tak jsem některé věci uměl. A když jsem ty věci uměl, tak jsem se je nemusel učit, tudíž jsem se o hodinách nudil a tudíž jsem zlobil. A když jsem zlobil, tak s tím se pojí pověst, že jo? No a potom, kdykoliv se v naší třídě něco stalo a nebyl jasný úplně viník, tak to jako automaticky Mareš. Šlo za mnou. No. Takže v tu chvíli, a neříkám, že to nikdy nebyla pravda, ale tak potom se stalo, že už to, jak to šlo automaticky, tak se mi přišlo i to, za co jsem opravdu nemohl a to jsem úkorně nesl. No a tak nějak se to potom přetavilo v to, že jsem se stal novinářem a začal jsem přesně tyhle ty nespravedlnosti tak nějak jako se jim věnovat, protože vím, jaký je to pocit, když vám něco přišijou a vy za to nemůžete. Čím vás zaujala studna z majora Zemana? To jsem pochopila, že byla vlastně první věc, ke které jste se upnul, na které jste si vyzkoušel, jakým způsobem se hledají věci, které se těžko vysvětlují, anebo jsou vysvětleny špatně třeba. To byla náhoda. Já jsem v jedné televizní reportáži jsem se dostal k případu Lumpa Bočka, který při zatýkání postřelil 4 policisty a Lump Boček pocházel z Vonoklas a ve stand-upu do reportáže jsem řekl, no Vonoklasy jsou vůbec taková, řekněme, známá obec, protože se tady odehrál případ studna. A za 2 dny přišla příbuzná rodiny Jelínkových, kde se tenhle ten případ odehrál a říká, a já už toho mám dost a to, jak se to natočilo a to, jak se to vyšetřilo, není pravda. A tak jsem zastříhal ušima a natočil jsem s ní rozhovor a začal jsem řešit, jak to bylo, nebylo. No trvalo to 9 let a nakonec jsme se dobrali toho, jak to bylo. Takže to byla vlastně taková náhoda. Člověk něco plácne v televizi a pak mu to změní život. S Jaroslavem Marešem, reportérem, badatelem a publicistou se vracíme do Vonoklas ke studně majora Zemana. Mě by zajímalo, vy jste se do té studny ponořil, že? No já jsem se ponořil... Ne do té konkrétní studny, ale... Vlezl jsem si do skruží, zkoušeli jsme se s kolegou poprat, protože studna měla 80 cm v průměru, házeli na mě zápasnickou figurínu, aby jsme zjistili, jestli se lidé v tomhle jakoby padající tělo, jestli se může minout s člověkem, který vylezá ze studny. A pak jsem se ještě s jedním kolegou popral v bazénu v obručích s pletivem, aby jsme vyzkoušeli, jako jestli skutečně syn mohl uspět v souboji s otcem. Pod vodou teda. Pod vodou, no. Málem jsem se utopil a hrozně mě to bavilo. Hezké, že jste tady. Jinými slovy, jak dlouho to trvalo? My jsme s tím začali, no to byl rok 2014 a v tom roce 2014 jsme zjistili, jak to nebylo. A loni v létě najednou zase vypadalo to, že to je zabitá záležitost, že už na to nikdy nepřijdeme a pak se mi ozvala paní psychiatrička, která mi vysvětlila, jakým způsobem přemýšlí lidé, kteří mají diagnózu, jakou měl vlastně ten otec a posléze i syn, který jí zdědil a najednou to začalo dávat smysl a potom se mi po několika pokusech a prosbách a čekání podařilo najít některé dokumenty z pitvy, které se nakonec podařilo najít. No a najednou to začalo dávat celé smysl a ukázalo se, že prostě vrah byl z té rodiny. Byla to taková uzavřený případ, který se stal v uvozovkách v zamčené zahradě nebo v zamčeném pokoji. No a matka vražetkyně nebyla. Otec vrah nebyl, vrah je a syn to odpustí, on už tedy není mezi námi, ale vrahem rodiny Jelínkových je syn a žádná rvačka ve studni děsivá se neodehrála a všechno to byl vlastně příběh lidského neštěstí, psychického onemocnění. Když vás tak poslouchám a dívám se do těch knížek, které publikujete, tak si říkám, nemá tohle všechno dělat policie? No má a asi by měla a některé věci prostě nedokáže a na druhou stranu já mám hrozně hodně jednodušší pozici v tom, že já nemusím toho pachatele čapnout za ruku, posadit ho do vyšetřovací místnosti, dokázat mu to a dostat z něj přiznání. A tohle je prostě o úroveň výš, já v těch spisech hledám to, co vlastně vyšetřovatel pominul nebo dostal za úkol pominout, nevyšetřit. Hledám ty mezery a pokouším se je zaplnit. A to, že přijdu na vysvětlení, jak to asi bylo, ještě je jedna věc, ale druhá věc je potom to tomu člověku dokázat.
Vy jste vydal knížku Největší záhady kriminalistiky, je to jedna z těch sedmi. To byla ta první, ano. To byla ta první, no, ale teď na ní navazují Největší záhady zločinu, které vycházejí příští týden. Takže tam ano. Si přečtu již zmíněné Vonoklasy, tam se dozvím o tom, kdo zabil Anežku Hrůzovou, jinými slovy zločin v Polné. Ano, přesně tak. Já jsem záhadami kriminalistiky začínal, protože mě bylo strašně líto, že jsem musel nastudovat 2000 stránek spisu. No to ještě dobrý, to jsou i větší spisy. A pak z toho byla vždycky 8-minutová reportáž, kde se objevily 2-3 dokumenty. Já jsem říkal, to je přece tak tolik zajímavých věcí. Tak jsem to začal zpracovávat, no a teď jsem se po 6 letech k tomu vrátil, že se mi naschromáždili další případy a tam jsem se rozhodl, že budu trošku troufalý a že ty záhady nejenom popíšu a že se je pokusím, ale i trošku vyřešit, nabídnout čtenáři vysvětlení, jak to mohlo být, kde vlastně je ta mezera v tom vyšetřovacím spisu. A je to ode mě trošku troufalé, ale troufám si tvrdit, že ve značné části případů se mi podařilo přijít na to, jak to pravděpodobně bylo podle všeho. Vy můžete ty spisy zveřejňovat, protože už jsou to promlčené věci? No vlastně tam platí zásada, že v archivu bezpečnostních složek všechno, co vzniklo před 1. lednem 1990, je veřejná listina a zároveň třeba případ Anežky Hrůzové už 124 let leží v archivech a tam už samozřejmě je to promlčené a je to i přístupné. Takže kdo by se mnou chtěl nesouhlasit, tak se může vydat do státního oblastního archivu v Třeboni, nastudovat si tam 8000 rukou psaných stránek a polemizovat se mnou, hrozně se těším na to, že třeba přijde na něco, co jsem přehlédl. A to říkáte ironicky, nebo víte, že tohle nikdo nebude dělat? Ne, já doufám, že to třeba někdo udělá, protože mnohokrát se mi stalo, že jsem si něco přečetl, prošel a tak jsem říkal, dobře, tak to mám nastudováno. A potom jsem se k tomu vrátil a zjistil jsem, že člověk se strašně snadno stane obětí vlastní hypotézy. Já, když jsem řešil Štěchovický poklad, tak jsem řešil, kam vedly ty dráty z těch Štěchovic a hrozně jsem potřeboval najít to spojení do té Příbramy, kde jsem měl nějaký tehdy ještě neidentifikovaný uran, který jsem nevěděl, jak se tam dostal. Říkám, musím to prokázat. A potom jsem teda zjistil, že ty dráty do té Příbramy sice postavili narychlo, ale že jsou moc tenký a že by ten výkon z těch Čechovic jako nepřevedli, tak jsem začal hledat dál a pak jsem zjistil, že jsem normálně si přečetl větu, kterou jsem prostě ve své slepotě hledal prostě spojení do Příbramy, tak jsem úplně přehlíd, že tam bylo napsáno jasně, že většina výkonu ze Štěchovic bude spotřebována ve Strakonicích. Ale protože jsem to prostě nehledal, tak nazdar, hotovo. Takže člověk pomine, jo, prostrom nevidí les a tak jako já jsem, pokud se do toho někdo pustí a zjistí, že jsem se mýlil, tak já strašně rád řeknu, že jsem se mýlil a že to je všechno jinak, protože jsem prostě něco přehlédl. A to je prostě hrozně zajímavá hra pro mě. Že je to hra, ale na druhou stranu, já kdybych publikovala knížku, tak bych byla právě ve stresu z toho, že se snažím dát v nejlepším jaksi slova smyslu hodiny a týdny a měsíce své studijní práce a nerada bych něco přehlédla, aby někdo přišel a řekl, vy jste řekl, že Anežku Hrůzovou zabil ten a ten, ale takhle to nebylo. No, ale to se třeba stalo, já kdybych teď tu knížku, která v pondělí vyjde, kdybych ji psal teď, tak bych tam přidal ještě jednu hrozně důležitou věc, kterou když jsem v srpnu odevzdával rukopis, kterou jsem ještě nevěděl. Ale to je prostě, to by ta knížka nikdy nevyšla. Protože... No a kdo zabil Anežku Hrůzovou? No, takhle. Bylo tam, na samém počátku bylo podezření, že to byla, my jsme se domluvili, že neřekneme domácí zabíjačka, ale... Já jsem vás o to prosila, no, už je to venku. Bohužel bylo tam podezření na to, že Anežku zavraždil její starší bratr. A tohleto podezření se prověřovalo několik hodin, než tedy někdo vyřknul, že Anežka byla podkošerována. Anežka nezemřela na místě, kde byla nalezena. A Anežka, je tam několik věcí, Anežka zmizela údajně tedy toho ve středu, když šla domů a údajně byla zavražděna cestou domů. Jenomže ve čtvrtek, když tedy Aneščino tělo mělo ležet v lese, pršelo a v sobotu ráno, když ji našli, tak její tělo bylo suché.
Zároveň, když tedy zmizela ve středu večer, tak její rodina, její matka nahlásila její zmizení až v pátek, přestože Aneška nikdy předtím nenocovala mimo domov. Ve čtvrtek ráno její starší bratr šel dopoledne, přesto se na Anešku nezeptal v tom salonu, odkud odešla. No a v pátek, když matka šla nahlásit její zmizení, tak se byla zeptat v salonu, kde je Aneščin košíček. A když se jí soudce ptal, proč se nezeptala na Anešku, tak řekla, já jsem si myslela, že je v zadní místnosti. No dobře, ale když šla nahlásit její zmizení, proč si myslela, že je v zadní místnosti a zeptala se pouze na její košíček. Stejně její starší bratr chtěl prodat dům, ve kterém bydleli, na kterém Anešce dlužil. Aneška nesouhlasila s tím, že se prodá dům, na kterém vlastně měla svůj podíl a její bratr jí dlužil. Poté, co Aneška byla zavražděna, její bratr ten dům prodal. A neměl na to peníze, spořil, potom splácel. No a tohle všechno vyšetřovatelé přehlédli. Vrátíme se ještě zpátky k Hilsneriádě, k zločinu v Polné a k Anešce Hrůzové? Nebo máte pocit, že už jste všechno řekl? Rozhodně ne, protože já teď doufám, že po 125 letech je největší šance se, aby česká justice konečně, pro kterou je Leopold Hilsner vrah, aby se k tomu postavila, protože pan Miller, který se pan doktor Miller, právník, který se těmito případy zabývá, vlastně využil toho, že jsem teda v lednu tohoto roku, v pátek 13. jsem se tomu začal věnovat, tak jsem se zeptal, jestli třeba se nedochovaly nějaké materiály v četnické stanici v Polné, a dozvěděl jsem se, že náhodou, že se 124 let nikdo nezeptal, že jestli existují, a našly se materiály, které potvrzují, že korunní svědek v případě Leopolda Hilsnera je podvodník, a pan Miller z toho upletl podání ke státnímu zastupitelství v Jihlavě, které bylo zamítnuto. Ovšem, já jsem mezi tím jsem se teda dostal k tomu vyšetřovacímu spisu, kde jsem našel neuvěřitelné rozpory, kdy jsem vlastně zjistil, že svědci, kteří tedy pomohli Hilsnerovi do cely smrti, vlastně ho ve skutečnosti vyvinují, tak jsem na státní zastupitelství poslal, na co jsem přišel, a v tuhle tu chvíli vrchní státní zastupitelství v Olomouci rozhodlo o tom, že krajské státní zastupitelství má v té věci nějakým způsobem to prověřit a rozhodnout. Takže v tuhle chvíli je šance, že by se ty rozpory mohly znovu posoudit, a je šance, že bychom se konečně mohli s touhletou obrovskou nespravedlností nějakým způsobem vyrovnat a mohlo by se oficiálně říct, že skutečně tedy Leopold Hilsner není vrah Anešky Hrůzové. Vy jste, Jaroslave, během našeho rozhovoru použil takovou červenou muletu, řekl jste štěchovický poklad, a už se tady dívám na to, jak mi naskakují vlastně otázky na vás a na štěchovický poklad. Dostanu se k ním, ale teď mě napadá, kolik lidí si vlastně nechce nechat vzít svůj výklad dějin? Já si myslím, že u každé záhady, a je to v pořádku, je to, že prostě máme tady nějaký krásný romantický příběh a pak přijde nějaký šťoura, jako jsem já, a začne do toho vrtat a začne to, tak tu krásnou legendu ničit. A já se považuji to za naprosto přirozené, že jsou lidé, kteří si ten krásný romantický příběh nenechají vzít a nějaká pravda nebo nějaké nové zjištění je v tom nedokáže zvyklat. Je to v pořádku, já jsem s tím smířený, a jsou lidé, kteří prostě mají rádi ten příběh, nenechají si ho vzít, a já jim rozumím. No a pak jsou lidé, kteří prostě do toho vrtají a které to zajímá, jak to bylo. Tak pro ty se snažím publikovat, jak to bylo. Já jsem zmínila, začali jsme Hradem Houska, což je taková duchařina trošičku, ale fakt umíme všechno vysvětlit rozumem. Ne. Čelil jste někdy něčemu, co se fakt prostě nedalo vysvětlit, protože jste nevěděl? Ano, stalo se mi to. Já jsem za těch 10 let, co se zabývám záhadami, ze mě se stal skutečný skeptik, který podezírá úplně každého. Sám sebe podezírám z toho, že se snažím obelat. A u spousty věcí se ukázalo, že to je vždycky taková jako povídání a tak něco se jako přimyslí a tak. Ale samozřejmě ano, i mně se stalo, že jsem se setkal s věcmi, které prostě vysvětlit nejdou. A nemyslím si, že bychom měli věřit na nějaké záhady, ale prostě myslím, že bychom jako lidé neměli být tak spupní a sebevědomí s tím, že dokážeme všechno vysvětlit. Prostě a buďte všechno. Konkrétní. Ale no,
Stala se krásná věc a to mě přesně přesvědčilo. Já jsem se snažil věnovat mimo jiné fenoménu poltergeist. To je takový ten lomozící duch, kdy prostě vyhazuje knížky z knihovny a zapaluje záclony. A otevírá kohoutky doma a háže skříně na zem a podobně. A my jsme, já spolupracuju s projektem Záře s Vladimírem Šiškou, který vlastně už je to vlastně největší jméno v české záhadologii, který tyhle věci dělá. A my jsme se, měli jsme krásnou hypotézu, že to je, že to prostě, sehnali jsme spoustu, dost svědectví na to, aby jsme věřili tomu, že skutečně něco podivného se v některých domech děje. Není to časté, ale je to prostě fenomén, který jednou za čas se stane. No a tak jsme říkali, dobře, máme potvrzeno, že se tyhle projevy dějí. To bude nějaký fyzikální jev, který prostě je něco na bázi magnetismu nebo něco v tomhle nějaký elektrický jevy, indukovaná elektřina, prostě dobře odstříkne, odpadne, odletí kus omítky ze zdi, říkáme, hele, to bude fyzikální věc. A mířili jsme, vydali jsme se na jedno místo, kde se tohle to dělo a šli jsme za velitelem zásahu hasičů, který byl na místě, kde se to dělo, protože teda majitel domu, ten se o tom do dneška odmítá bavit s kýmkoliv. A tak jsme říkali, dobrý, hele, tuhle záhadu vyřešíme, půjdeme potom, popovídáme si s hasičem a on nám to potvrdí. No a mluvili jsme s hasičem, s velitelem zásahu a ty jsme říkali, víte, my si myslíme, že to je fyzikální jev, který prostě se to nějakým způsobem indukuje elektřina nebo něco takového. On říkal, jo chlapci, to je hezká historka, hezký povídání, akorát nám se to dělo jenom, když tam byl ten kluk. Já říkám, moment, jak, jako, že tam byl kluk? Říká, no, prostě stáli jsme v domě, vedle nás byl ten mladý kluk a najednou se dveře vysadily z pantů a spadly na zem. A já říkám, moment, no a ten kluk to nemohl udělat. Ne, ten stál vedle mě. A říkám, dobře, a když odešel z toho domu, no, tak to přestalo. No a v tu chvíli bylo naše hypotéza fyzikálního jevu byla prostě pytli. No, ano, hledal jsem výraz, který by se dal tady použít. No a tak jsou skeptici, kteří tvrdí, že prostě celý fenomén poltergeist, že si někdo dělá srandu. Ale my jsme prostě našli případy, kdy si nikdo nedělal srandu. Ty lidi z toho jsou do dneška. Tam přijít do toho domu je prostě nemožné a bavit se sousedy je taky trošku sázka do loterie, že na vás pošlou psa, ale prostě jsou věci, které, já netvrdím, že to je něco nadpřirozeného, ale prostě to, že to neumíme vysvětlit, ještě neznamená, že prostě jsme takový kabrňáci, že bychom vysvětlili úplně všechno. Marie, se ptá mého dnešního hosta na štěchovický poklad. Lépe řečeno, úplně konkrétně se ptá, co dělá Helmut Genzel, jestli ještě žije a co je s ním dnes? Helmut Genzel se mnou v posledních měsících řekněme nepravidelně, ale opakovaně schází a slibuje mi, že spolu pojedeme vykopat poklad do Albánie. Takže Helmut Genzel žije. A neměl být u Štěchovic ten poklad? Ne, Helmut Genzel ze Štěchovic zmizel v roce 1995, shodou okolností v rok, když švýcarská vláda rozhodla o tom, že veškerá spící konta budou zveřejněna a kdo se nepřihlásí o peníze, takže to propadne švýcarskému státu, takové švýcarské řešení toho. Dobře, legenda říká, že takzvaný štěchovický poklad jsou nacisty uloupené cennosti, nějaké tajné informace a databáze, které měly zmizet v roce 45 z Berlína a vlak zůstal někde u nás. No ten vlak, který by musel projet skrz útočící sovětské fronty, které obkličovaly Berlín a musel by projet přes totálně rozbombardovaná nádraží v Drážďanech, což je samozřejmě celé to nesmysl. Jasně, ale u toho štěchovického pokladu se točí pravidelně tři jména. Jména Emila Kleina, ano. Již zmíněného Helmuta Genzla a potom hledače pana Mužíka. Přesně tak. Kdybychom vzali tyto tři muže, tak kdo je kdo v tom případu? Pepa Mužík je nešťastná oběť pohádek Emila Kleina a Helmuta Genzla. On skutečně na štěchovický poklad dodnes věří. A je to samozřejmě těžko
člověk popřel 35 let své honby za něčím. Helmut Genzel je geniální pohádkář, který nás obohacuje 50 let příběhem, který si tak nějak vyfabrikoval na základě příběhu nešťastného Emila Kleina, který prostě dostal rozkaz, který nedokázal splnit a poté přišel s náhradní cestou, jak ho splnit. Protože celé to štěchovické vyprávění je o tom, že nacisté v roce 1943 dali nejvyšší prioritu Štěchovické přehradě, která se stavila i vlastně v době, kdy už Třetí říše z ní byly jenom nepatrné zbytečky, přesto se stále stavilo. A celý ten příběh je o tom, že nacisté potřebovali tu elektřinu z těch Štěchovic a potřebovali ji na tajný zbrojní program, který vlastně nikdy nedokončili. A v roce 45 v dubnu si dali ve Štěchovicích dostaveníčko nacističtí pohlaváři a dostali nacističtí nebo vědci, kteří dostali pro nacisty od nacistů pokyn vyrábět tajné nové zbraně, dostali pokyn odvést tam své dokumenty. V dubnu 45 se odehrála schůzka, kde se sešli Hans Kammler, Heinrich Gärtner, šéf vyzbrojovacího úřadu SS a nějaké ty papíry, které byly skutečně zajímavé, se tam rozebrali a Emil Klein chudák dostal rozkaz vzít nedůležité papíry, schovat je do kopce a dokonale je zabezpečit, aby ten, kdo je najde, tak aby s tím vyletěl do luftu, lidově řečeno, a všechno to schořelo. Jenomže americký pyrotechnik byl stejně šikovný jako ten německý pyrotechnik a tak zjistil, že tam vůbec nejsou papíry důležité, vůbec nejsou zabezpečeny proti vlhkosti, ale jsou dokonale připraveny k tomu, aby to vyletělo do povětří a všechno schořelo. A ono to do povětří nevyletělo a ono to neschořelo, tudíž se zjistilo, že to je všechno bouda. A tak přišel Emil Klein s tím, že tam ještě je jedna úložka, kde jsou ty skutečně důležité papíry. Ale to už je smyšlenka. To už je smyšlenka a on si tím chtěl zachránit život, protože on přestože nic neudělal, nikoho, žádný zločin válečnímu nebyl prokázán, tak dostal nejdřív 12, potom 20 let. A on si tím vlastně nejdříve zachránil život, posléze si tím prodlužoval svoje trápení v komunistickém vězení, ale sešel se tam ve vězení s Emil Klein, s Helmutem Genzlem, který tam dostal 6 let, tuším, pro rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví a poté tedy příběh o tajných úložkách přebírá Helmut Genzel a přichází se zlatem za 2 miliardy dolarů a potom nám to bobtná a už 6, nakonec toho bylo nějakých 954 beden s Göringový poklady a tak dále. No, ale ve skutečnosti za vším je tedy ten nešťastný příběh Emila Kleina. Dobře, a dokázal na tom Helmut Genzel vydělat? A kolik asi? No tak dostal hotel mandát za to, že hledal a nenašel a dohlédl, aby se nic nenašlo. A skutečně bylo to, dá se říct, geniální plán přijít za švýcarským bankéřem, říct mu, hele, já vím, že máš tady nějaký spící konta, že na nich vyděláváš, já vím, kde se seznamy jejich majitelů. Ty bys asi nechtěl, aby se jako ty seznamy, tak já, aby se teda nenašli, tak já budu dělat, že hledám a dohlídnu na to, aby nikdo nenašel. No, je to teda skutečně moje konstrukce. A tohle ale nemáte uvěřené, tohle je konstrukce. Tohle je moje konstrukce, tohle je moje vysvětlení, které jako nenutí nikoho jednat nelogicky. No a když v roce 95 švýcarská vláda řekne, že se ty seznamy zveřejní, tudíž ten švýcarský bankéř přestane mít motivaci k tomu, aby Helmut hledal a hlídal, aby se nenašlo. No a Helmut v tu chvíli odchází ze Štěchovic a nechává tam nešťastného Pepu mužíka, aby dál běhal po lese a kopal si. Tak troufám si tvrdit, moje vysvětlení dává smysl. Říká reportér Jaroslav Mareš. Teďka vychází největší záhady zločinu. My už jsme se bavili o Hilsneriádě, nakousli jsme i jiný zločin. Co sériový vrazy z Komárova? No to je krásný příběh dvou sériových vrahů, kteří po sobě řádili v jednom domě a zavraždili v něm 11 lidí. A je to takové to... Vy to říkáte tak veselé. No, my jsme se domluvili, že řekneme takovou jednu neveselou historku, když už jsme tady u toho paranormálna, ono to občas funguje trošku jinak. Já jsem tedy se dozvěděl o tom, že tedy
vraždilo se v jednom domě, vraždili tam dva sériový vrazy. Je to tedy neuvěřitelně smutný, ponurý příběh, ale s takovou tragikomickou historkou, protože Komárovy jsou ve východních Čechách. Není tam pouze jeden Komárov a já, než jsem se dostal k tomu vyšetřovacímu spisu, tak jsem dostal informaci, ano, máme tady vyšetřovací spisy, jeden tedy z těch let 1894, jeden z těch let 1898, tuším, a je to Komárov, který je tamhle kousek od Přelouče. A tak jsem si vzal číslo popisné a protože jsem z toho chtěl dělat televizní reportáž, tak jsem se šel zeptat majitelů toho domu. A tak jsem teda vyrazil jsem do Komárova, číslo popisné, dojel jsem s olepeným autem a na dvoře paní tam něco spravovala na zahradním jezírku, tak jsem zastavil auto té televize, říkám, dobrý den, nelejkejte se, prosím, já jsem novinář, zajímá mě minulost vašeho domu. Paní se tak jako zarazila, říká, počkat, jaká minulost? Já říkám, no, nerad vám to říkám, ale ve vašem domě řádili dva sériový vrazy, povraždili tady 11 lidí. A ona říká, ježišmarja, prosím vás, to mi ani nevykládejte. Mě, když tam přijedou vnoučata, když přijedou, tak strašně nechtějí spát tamhle v jedné místnosti a já se tady hrozně bojím, když jsem tady sama večer. Já říkám, a dneska jste tady sama? Říká, no, dneska jsem tady sama. Říkám, tak vám přeju hezký večer. Já se ještě vozu a odjel jsem a nechal jsem tam paní úplně zděšenou. A potom se ukázalo, že ty Komárovy jsou dva a že archivář mě navedl na špatnou adresu a že ten Komárov, kde se tohle odehrálo, je asi o 30 kilometrů dál. A tak teda paní mě asi za 10 dní volala a říká, prosím vás, ten náš dům v té době ještě nestál. Já říkám, já vím, já se vám strašně omlouvám, ale ten Komárov, kde se to odehrálo, je někde jinde. Takže... Takže jste udělal někomu... No, hrozně se za to stydím, ale nemohl jsem za to, opravdu ne. A tak teda mě jste se omluvil, předpokládám. Ano, omluvil jsem se a šel jsem na správné místo a samozřejmě po zásluze jsem byl od současného majitele domu vyhnán, protože se o tom rozhodně nechtěl bavit. Reportér, badatel a publicista Jaroslav Mareš, také autor knih, o jedné jsme teď mluvili. Děkuju za pootevření v pátek 13. dvířek do světa záhad a racionálních vysvětlení a ať se vám daří. Děkuji za pozvání, bylo mi ctí. Lucie Výborná přeje hezký den, ať se daří i vám.